Tam třeba nám ve Slavošově říkali, tam byla hospoda. No. Bydleli naproti a on tajně myslíte chodil. Myslíte ta Kristýnka nebo co? No, Kristýnka, ano. Já chodil do Kristýnky. Já znal i Kristýnku. A v jakých letech? Nebylo to kolem roku 2000? Já jsem se Stonelovou netančil. No, no. Ale Kristýnku znám, to vzniklo v 90. že jo, po převratu. To byl high life, jako. Byla Kristýnka, její partner, ten měl takový vohon. Fakt? No, tak to nevím. No, to byl takový, jako že no, tam byl satelitní televize, my jsme to všichni koukali, nikdo jsme tomu nerozuměli. A říkali jsme, to je úplně jiný kafe. Než ten bolševický hnůj. Na kafe tam Studola nechodil, ten tam chodil po roce 2000 na pivo, chodil tajně a když ona ušla hledat, víme od těch místních, on vyskočil z okna, zádu, teď ona tam hledala, on přišel, čau, kde seš? Co děláš, tě hledám všude? On se jí vlastně bál. No a takhle vyskakuje z hospody asi 5 chlapů najednou, když tam přijdou. Jo. Nehledě k tomu, ona i Kristýnka byla ostrá. Fakt? No, no, já jsem tam jednou přišel s takovou dámou na skleničku vína, otevřeli jsme jenom dveře a ona znala i moji paní a když jsme otevřeli dveře, tak řekla, dobrý, kde máte ženu? Ježíš. No. Takže tam se hlídali všichni navzájem, možná proto, že se to tam trošku mlelo. To byly devadesátky. To byly devadesátky, no.